to Alvin the Alone Guitar Academy, and this is the Fretboard Visualization Course. Vítejte v Gitarové akademii Alvina de Leona při sledování kurzu orientace na hmatníku. Yeah, we finished the major and the minor chords, and now we're on to the 7th chords, the dominant 7 and the major 7 chords. Minule jsme si povídali o molových a durových kvint akordech a dneska se posuneme ještě dál, přidáme tam jeden další tón, takže 1, 3, 5, 7 a budeme si povídat o sept akordech. Okay, so if you know the major chord, what you have to do is just add the 7. It can be the major 7 or it can be the minor 7 intervals. Ty septakordy máme dva. Buď to je ten septakord, kde máme to maj 7, takže je to třeba D maj 7, C maj 7, E maj 7. A nebo je tam jenom ta sedmička samotná bez toho maj, což bylo to major, takže velká vlastně septima. A když je tam ta malá, tak to nazýváme jenom A7, D7, E7 a tak dále. Okay, and usually, you know, when you construct your chords, you can take out the fifth. Mm-hmm. It's also good to know. It can be like the 1, 3, and 7 only, if it's like 4 notes. Mm-hmm. Okay, or you can just make 1, 3, 5 plus 7. A Alvin říká, že jsou potom dvě možnosti, buď vlastně ten akord vystavíme jako 1, 3, 5, 7, anebo tu pětku, to znamená kvintu vynecháme a budeme mít 1, 3 a rovnou 7. 7, ano. So, ano. If we have that, if we have this, you know, A that we studied, so you can just add the major 7, which is the G sharp on the 6th fret. 4th string, so you will have a jazzy sound, major 7, right? It's the G sharp, and then when you go to minor, so flatted, flat 7, so you have the dominant 7, as simple as that. Now, as you can see here, we don't have the 5th, so if you want to put the 5th plus the 7, so it's gonna be like a stretch here, as you can see. If you want it this position, right? What I'm doing there. Or you can just take it off for the dominant 7. Or minor 7 plus minor 7. You want to translate that? So what I did was the first one is this, and then you go down. Protože jsme si říkali o tom, že jsou u těch septakordů ty dvě možnosti, že ta je ta buď maj 7 nebo jenom 7, tak tam je rozdíl zase jenom půl tónu, takže v tomhle případě I am playing now the, yes, the major 7. This is a major 7 interval. And then when you go down, a když to snížím o ten půl tón, tak dostanu A7. Yeah. So we have the diagram, so it's okay. Dole zase uvidíte diagram, takže je to jednoduché, jenom půltónový posun, rozdíl mezi maj 7 a 7. And then the other one that I did is the wide stretch. V angličtině major 7, dominant 7. Yeah, well, I just put in the diagram, okay? And then that's about it. All the major chords that you know, just put the major 7 or minor 7 interval. Mm-hmm. That we already studied. And then you will create the major 7 chord and the dominant 7 chord. Tak Alvin říká, že vlastně je to jednoduché udělat ten septakord, ať už s tou velkou septimou nebo s tou malou septimou. Zkrátka k tomu základnímu durovému akordu 1, 3, 5 se přidá ta sedmička a buď bude mít podobu maj 7 nebo 7. Jen. OK, so that's good. A intervaly jsme si ukazovali vlastně minule, takže byste měli přijít na to, kam tu sedmičku dát. Okay, so join the ADL students group or page because I posted the diagrams. Mm-hmm. Připojte se na ADL studentskou stránku. It's on Facebook. Yeah, it's Facebook. Na Facebooku a tam budou všechny vlastně související diagramy, takže tam uvidíte, jak třeba vystavět A maj 7 nebo A7. Okay, so okay. Thank you so much for watching. I hope you guys like the video. Subscribe to the channel, like us on Facebook, and see you on the next lesson.
Díky, že jste se dívali a ahoj na příští lekci. Alvin dancing, ciao. Ahoj. Rock on, have a great day. Thank you. Pleasure. Major 7. Major 7. 7. 7. 7.